Společnost Handler Reality vám ve výhradním zastoupení zprostředkuje prodeje rodinného či nájemního domu v Břeclavi. Ten leží na pozemku o výměře 297 metrů čtverečních a k dlážděnému parkovacímu stání před domem nabídne i průchozí garáž s automatickými vraty. Za vchodovými dveřmi nás čeká rozlehlá a světlá aula s přístupem do celého přízemí, tedy dvou pokojů s vchodem na verandu a čtyřech technických místností. Hned za schody do prvního patra nás čeká vstup do většího ze dvou obytných pokojů na tomto podlaží, doplněného dalším menším pokojem, koupelnou se sprchovým koutem a samostatnou toaletou. Absolutní prim v tomto patře hraje delikátně otevřený prostor do všech stran. Jehož dominantu tvoří moderní kuchyňská linka s digestoří a hořáky na plyn, jímž je v tomto domě řešeno i vytápění, doplněná i o rozlehlou jídelnu a menší obývací místnost či pracovnu se vstupem na balkon s výhledem do ulice. Ostatně další balkon se nachází také na tomto patře a nabízí výhled z kuchyně do zahrady. V posledním podlaží nalezneme čtyři zhruba stejně velké pokoje se střešními okny, které jsou v současnosti, stejně jako zbytek domu, jednotlivě pronajímány ve formě čím dál tím oblíbenějšího spolubydlení. Tomuto záměru vychází vstříc i druhá, větší koupelna s rohovou vanou a další samostatná toaleta na patře. Tento rozlehlý dům s verandou a téměř 150-metrovou zahrádkou pro příjemné posezení leží v obytné zástavbě při kraji Břeclavi. Ta je důležitým hraničním přechodem a železniční křižovatkou mezinárodního významu poblíž hranice Slovenskem i Rakouskem a poskytuje domov zhruba 25 tisícům obyvatelům. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.